Dáti ne? Ale... Myslíš, jo? No, tak se podívej. Ne, nesíte nikdo, to je volno. Jo. Jo. Kam jdete? Na výlet. Kam? No to mi taky jde na výlet. Do Ústí nad Labem. Jo? Do Ústí. No a jak vlastně spolu? Chvilku. No tak No trávě tak to, no. to je asi tím, no, že asi tak, ty jo. No a to už jsem, no, co si líbí na ženský třeba takhle? Podle čeho jsi si vybral svoji partnerku? Ježíšmarja, Ona mu padla rovnou do oka. přesně tak. Byla láska na první pohled. Jo, byla ti nefakovala ten tvůj styl. No, přesně. Jo, a takový ženský si máš nejradši. Kolikrát je to vůbec tvůj chlap? Víš to? Zkusil jsi ještě nějaký jiný, nebo to je tvůj první a jediný? Ale teď se to teprve objeví, víš, teď bude třeba celou dobu melhala o tom a teď řekne to číslo a... Hele, tak já ne, tak třeba asi mu sedmej. Jako já nejsem v posteli, jako na vztah myslím. Jako No vztah, teď jo, tak sedmej. 7 vztahů, jo? No. To To máš- je, prosím tě, teda, to jsme se ještě nedozvěděli, prosím tě. Jo, mě, no tak, já jsem mladá, 22, jsem mladá. A máš 7 vztahů za sebou, takže není nic dlouhýho. A kdy ne, to byly krátký vztahy, jo, takhle. No tak, Dlouhý, to jsem hele měla chlape, jenom na to si dej jeden bacha. dlouhej. Jestli máš samý krátký vztah, tak tě se někam uteče za nějakým jiným, ty jo. Ne, to ne, se nestane. Nestane. No, já si věřím v to. Jo, dobře, dobře. Takže se ještě to neprovedla. Rovnou ho vyměníš potom. No no, počkej, čau. a ty si podved? To je dobře směřovaná otázka, tohle. Ne, ježišmarja, ne. Ne? Ne, ale vždycky, když to říkáš, tak koukáš z okna, tak Ale- ne. V rámci tolerance třeba zkousnul bys to? Tak láska a sex jsou dvě rozdílné věci, ale tyjo, Myslíš? je to těžký tyjo, to takhle brát, takže třeba tak si myslím, že asi ne. Koukáš? Tak přece bych tak... Ale on ti normálně takový kouká na svět, kozy, tyjo. ne? Nebo kam ti furt kouká ty oči Má, už hele, takový... ale tyjo, Já má už- hrozný výstřih, no, Já jako jsem si to úplně teď... ale všimla, jako jo. Že jo? Nevadí. Nevadí. Promiň, úplně to nejde, sedí proti mě, hele, má hrozný výstřih, tyjo, co má člověk dělat, co Tak se to koukat je z docela, okna. ale jako jo. To je typický chlap, teď ti No, brzo přesně uteče. tak, ten je- Když neutečeš ty, pro ty tvoje krátký vztahy, tak ti uteče on, si myslím. A kam koukáš třeba ty, ale když koukáš Ne. na chlapa, kam koukáš? Já koukám všude. Do peněženky. To peněženky, no. Nenakaň se na prostě výstřel, no, prostě toho chudák z toho bude nervózní a že se dají do Nebo tlamy. teď se, no. Lásko, otočím tobě. No, tak se, no, tak je to... No ale ty, já teď mám ještě horší, teď mám ještě lepší výhled, no tak ty, jako to je úplně, to napravila teda. No. Líbí se ti moje žena, jo? By ti také nevadilo, jako kdybych řekl, Ne, že jo? tak- Jemu to nevadí. To se nevadí? Líbí, jo? Mně se třeba taky líbí tvoje žena. To jsem rád. A chtěl bys jí třeba? Vyměnil bys jí za tu tvoji? Ne, to ne. Fakt ne? Vidíš tak si. Vždyť ona má zadek, ona má prsa. To je Přece přece... bych nemohl, ne, ty. Ale teďka nala zamilovaný, Přesně vidíš? Ale my Jo. jsme taky zamilovaný, ne? Ty bys jí snad vyměnil. Já. No, No, on ne jo, tvý. ne, on jo. Ne, tak my to Tě máme takový vyměnil. volnější, jako my to máme v tom My si stavu takový... půjčujeme, my Jo, vy si si půjčujete, aha. No, ale musíme u toho oba dva být. Vy jste třeba nikdy neměli také trojku? Ještě ne. Nebo čtyřku. Ještě ne. Nechtěl bys si půjčit na chvilku? Její prsa? Mně to je jasný, Ty bys mu to dovolila? Já nejsem žádlivá. Vůbec, Ale přesně, to je úplně... Ty nejsi žádlivá? já ze začátku teda strašně Takže byla. to by nevadilo, jako kdyby si šáhl na její prsa. Ne. Chceš se jí šáhnout? Ale fakt se ti líbí. No mě se líbí, no. A máme nějaký prachy ještě navíc. Jakože by se chtěli všechny dělat? Jakože za peníze nevadí? Ale tak já tam něco vytáhnu, a tak To je to nic. Ty vole, vytáháte penízka. Tak já nevím, no. A co jako třeba, když do toho ústí, že se tak trošku jak zpestřeli, tak je tu jízdu? Ty to zajímá. Za tu ruličku. Ta rulička vypadá taky zajímavě. Ty bys mi půjčil tvoji ženu. Ty bys mi půjčil tvoji ženu. Nevím, no. Počil, tak když si vezmu já na starost tebe, tak nebuď takovej sobecký. A počkej, ty bys mě vůbec, chtěla bys si vůbec taky zkusit ještě jinýho chlapa. Tak to je jasný, že jo. A nebo jak je třeba jako ve třech, ve čtyřech, jako by Tak zkusit já něco, nebudu jako... něco Podívej většího. se, no. Co, nebo jsi spokojená? Mám třeba dobrýho čuráka? No, tak jako já si stěžovat nemůžu, já jsem spokojená, viď? Tak proč bys to udělala? Proč? No tak... Když mi to vadit nebude, tak proč ne? Není to kvůli penězům. Není to kvůli penězům, jo? Tak já schovám. Když jí to nevadí, tak to mi to taky asi. Vy nechcete peníze, jo? Taky schovejte, Ne, jo? chtějí všichni Já je stres. schovám. Fakt nechcete prachy, jo? Nechcete? To dejí. To je jemu. Dejí, tak si je nechej si je. No fajn. Tak si je nechej. Takže když to Pro? chcete dělat zadarmo. Hele, tak já musím To je nějaký asi reflex Tak takový. já teda budu hledět jeho, jo? No, budeš mě hladit, tady počkej Jo, hnedka. tak takové. Tak.